Sledujeme turnaj Profiliga Muay Thai 2013 a toto je jediný zápas podle pravidel MMA. Vidíme Miroslava Štrbáka, který nastupuje jakožto první, a proti němu David Babyface Kedžuch, zkušenější 33-letý borec. Tuhle chvíli nalevo v červených rukavicích, Štrbák napravo, černé rukavice, z našeho pohledu 24 let, takže také zde rozdíl 9 let. Ale zápasově jsou na tom velmi podobně. Štrbák 8 zápasů, 5 vítězství, 1 remíza, 2 porážky. Proti němu Kedžuch 8 zápasů, 5 vítězství, 3 porážky. Nicméně Kedžuch má docela dost zápasů i v jiných odvětvích. Je to vicemistr Evropy v grapplingu z roku 2012. Muž, který má na starosti Pidgym Levoča a také pořádá turnaje Pitcage na Slovensku. V podstatě se tak stará hodně o výchovu nových slovenských talentů a Slovensko v MMA začíná být v Evropě docela dobrou značkou a samozřejmě výbornou, pak když se budeme speciálně bavit o Ivanu Buchingerovi, který zápasí v Cage Rage, a především pak o Attilu Vegovi, jenž se stal nejprve vítězem pyramidy v druhém nejkvalitnějším uskupení MMA zápasů Bellatoru a následně šampionem Bellatoru. Takže Attila Veg opravdu suverénně nejlepším MMA bojovníkem napříč Českou a Slovenskou republikou, zvlášť poté, co Carlos Vemola pravděpodobně přijde o kontrakt s UFC. Ale pojďme se už věnovat tomuto zápasu, ve kterém sledujeme zatím aktivního Štrbáka, který zkouší boxovat, což proti Kedžuchovi je jasné, že má být ta cesta k úspěchu. Hezky šel Štrbák dopředu s údery. Mimochodem, to je právě to, co umí skvěle Attila Veg, se kterým konec konců Štrbák má možnost místy trénovat, protože na Slovensku probíhají neustále kempy. Zápas je vypsán na dvě kola po 5 minutách. Borci v postoji mohou využívat naprosto všech úderů, tak jako jejich kolegové Muay Thai. Plus, pak když se boj přenese na zem, tak samozřejmě páčení, škrcení. Klasické pravidla MMA. Slyšíme tam trenéra Štrbáka Iluš Kondriče. Muže, který se stará o Octagon Fighting Academy, Fight Explosion Gym, kde dvě dobré ruše, Roman Kocián a Anton Karpát, začali pořádat také turnaje v MMA, Fight Explosion. A mají velké plány, tak doufujeme, že jim to dobře vyjde. Teď Štrbák zasáhnul Kedžucha v jeho pohybu dopředu. Přeci jenom Kedžuch už také zkouší boxovat. No, ale Štrbák je o kousíček vyšší, ale řekl bych, že má především delší paže a jistější v těch boxerských úderech. Teď Kedžuch dokázal trefit Štrbáka lehce levým hákem a konečně se dostat alespoň do klinče. Samozřejmě pro Kedžucha je snaha přenést boj právě na zem, pokusit se o takedown, což přichází v tuhle chvíli, ale zatím neúspěšně. Pokus o zvedák, Kedžuch uhýbá a už jsou znovu oba borci na nohu a od sebe. Dobře trefená zadní, která lízla bradu Kedžucha. Štrbák tam mohl přidat koleno, Kedžuch se jim brání, ale Štrbák zatím ty kolena vůbec nepoužívá. Tady je vidět, že si Kedžuch znovu pokouší připravit ten takedown a teď se dostává dozad svému soupeři.
a do velmi dobré pozice, ve které zkouší nasadit škrcení. Tak tohle je hodně nepříjemné pro Štrbáka. Tady už má navrch Kedžu, Štrbák tam naštěstí pro něj zatím má tu levou ruku. Vidíte, že tam Kedžu ještě není čistě. Což je důležité, teď už ale má svou pravačku obvinutou kolem krku a zkouší dotáhnout anakondu. To se nedaří. Štrbák se zatím na zádech brání slušně, ale samozřejmě nevidí svého soupeře a teď inkasuje pár kladívek do hlavy. Kečuch se opět dostává na krk. Štrbáka ale znovu cítí, že by nenasadil to škrcení úspěšně a Štrbáka tak trošku vysvobozuje gong, který končí první kolo. Tak docela atraktivní první kolo. Viděli jsme jasnou snahu Štrbáka dobře boxovat a proti tomu Kedžuch dokázal nakonec přenést boj na zem, ve kterém byl jasně lepší. Takže druhé a poslední kolo. Jdeme tedy do druhého kola, zároveň kola posledního. Asi je jasné, jak budeme pokračovat. Štrbák to zkusí odboxovat v postoji a natrefovat Kedžucha, ten naopak musí zkusit přenést boj na zem a utáhnout svého soupeře v nějaké páce či škrcení. Teď to Kedžuch zkusil na dlouhou ze zadní. A nádherné koleno, Kedžuch podklesnul a jde na zem. Štrbák ještě trefil pravý hák. Slyšíme tam pokyny, aby Štrbák se nedostal zády ke svému soupeři. Štrbák teď určitě nepotřebuje jít s Kedžuchem na zem, ten naopak to má možná po té, co se mu rozleží ty údery jako jediné východisko. Jej, Štrbák si bere sebou Kedžucha na zem, místo aby se jej zbavil a dokonce se Kedžuch dostává do vítězné pozice, nasadil tam gilotinu. Tak tohle bude pro Štrbáka hodně těžké. A odklepává, zdává svému soupeři do šelmu kyslík v té gilotině. A David Babyface Kedžuch tedy vítězí. Když už se zdálo, že s tím bude mít velké problémy. Nicméně tady se ukázala celá krása MMA. Že pak, když ten zápas nevzdáte a zabojujete, tak dokážete třeba i už zdánlivou porážku otočit ještě ve své vítězství. A to právě se podařilo Kedžuchovi. Viděli jsme krásný zápas MMA a Kedžuch si připisuje své 6. vítězství v kariéře. Attilu Vega, aby přišel předat cenu vítězi a poraženému, málem bych na něj zapomněl. Attilo, pojď. Dámy a pánové, tohle je chlapík.